která tady byla řeč, já si myslím, že to je prostě takový vedlejší produkt jakéhokoliv konfliktu, protože když chcete ten konflikt nějak mentálně přežít, tak prostě si to musíte překlopit do jiné roviny, protože to, že zabijete druhé lidi, abyste sám nebyl zabit, tak není úplně normální. A když si mi říkal jeden kolega, no jeden kaplan vojenský, že měl známého z Izraele, jehož bratr zrovna byl ve službě a jezdil na ten checkpoint, prostě na západní břeh, a on říkal, co 14 dní měl prostě nějakou dovolenou, 2-3 dny, pokaždé se loučili, jako by to bylo naposledy, protože nikdy nevěděli, kdy tam se někdo odpálí nebo neodpálí. A to musí na tu psychiku prostě nějak působit, a to si myslím, že i na té Ukrajině, že prostě ti Ukrajinci vůči těm Rusům si nastavili nějaký narrativ a nějak prostě je vnímají, jsou to ti nepřátelé, aby zvládli to, že musí zabít prostě jiného člověka. Určitě, ty vojáci na té frontě nepochybně, ale tady se bavíme jako o nás. To ono je to, jako musíme rozlišovat taky mezi Ukrajincema, který bojují, a potom náma, který jsme jako 2000 kilometrů od té fronty. My bychom se na to měli dívat tak, že jsou tam pořád lidi a neměli bychom právě jako úplně fandit to, že voják si musí dehumanizovat toho protivníka, aby se z toho nezbláznil, tak to je jasný, ale my přece nebojujeme tady jako v Opavě. Je to strašně vidět v Izraeli a v Palestině. Prostě oni opravdu od té doby, co existuje takzvaná separační zeď, tak ty lidi se vlastně nepotkávají a... Neznají se. Nejenom, že se neznají, oni sebou vlastně opovrhují. Prostě Izraelci považují někoho tam za tou zdí, jsou nějaký Arabové, nějaký Palestinci, kteří tam mají zůstat a nemají dovnitř. A naopak Palestinci se mě ptají třeba na úplně banální věci, jestli Izraelci vlastně co jako dělají. Jestli pořád celý dny pijou nebo souloží, oni mají takový představ jako řekněme erotizovaný nebo sexualizovaný, hlavně o západní společnosti, někteří ne. Když se bavíme o té Gaze. Ano, ta dehumanizace je strašně komplikovaná, možná je dobrá, nebo dobrá. Já jsem neřekl, že je dobrá. Je užitečná, nebo je logická u vojáku. Logická. Ale v situaci, kdy do toho dotáhneš civilisty, tak je to vždycky problém, protože ta dehumanizace sebou nese pohrdání tím druhým životem. A ve svatý zemi je to opravdu vidět. A dokonce i někteří ty starší generálové, se kterými jsem mluvil, samozřejmě znova, je to v té knížce napsaný, takže si musíte koupit. Jsme zapomněli to tady propagovat. Ale dobrý, jenom, že jsem si to půjčil z toho. Oni říkali, my jsme tehdy izraelský generálové říkali, my jsme ty arabský vojáky, my jsme si jim vlastně dívali do očí. My jsme viděli, jak přijíždí, my jsme viděli jejich vozy, my jsme viděli jejich tanky, my jsme viděli, že jsou to lidský bytosti. Dneska se v podstatě dlouhou dobu střílelo prostě přes tu separační zeď, lítaly drony, lítaly rakety tam a zpátky, ale nikdo přesně neviděl, co se dělo. Proto toho 7. října, a to byla fakt scéna, kterou jednou někdo natočí do hororu, nebo do apokalyptického filmu, když ti hoši z toho Hamásu prohrnuli se do státu Izrael a navštívili rave party, kde prostě byly, řeknu to natrdo, velmi jaksi odvážně oblečení mladý holky. Oni tam žijou ve školství, kde od 8 nebo 9 let nesmí vidět prostě ani spolužačku v lavici, že? A teď vlastně přišli takovýhle světa, oni si mysleli, že jsou v ráji nebo v pekle, já teď to fakt nechci zlehčovat. Ale jakoby ten rozdíl kulturní i ten je daný tou zdí. A proto spousta vysmívaných levičáků nebo liberálů v Izraeli říká, pojďme spolu mluvit, akorát je prostě nynější vláda, nebo vlastně ale i Hamas, to je jedno, to není jako jenom Izrael. Říká ne, jako pojďme se separovat, pojďme být za zdí a vůbec se nepotkáme. Jo, protože to jednou skončí, to všechno jednou skončí. Doufám, že v Izraeli to skončí, doufám, že na Ukrajině to nějak skončí. A potom je otázka, jako co by dál, že jo? Jak se vrátit zase zpátky do té přirozené roviny, že to je prostě soused, že to je... A to trvá velmi dlouho, nemusíme chodit daleko. Kdybychom se podívali na křivdy z druhé světové války mezi Čechy a Němci, jak dlouho to trvalo, než ty dvě společnosti k sobě našly nějakou cestu, že jo? To je několik desítek let a to je prostě jako dlouhá cesta, kdy jsme si během těch 70 let nic nedělali a nějak s těmi křivdami začali prostě nějak pracovat a začalo to s tím, že
se ty dvě společnosti nebo lidé, nebo si Němci a Češi, že se začali potkávat. Že si prostě, bylo to postupné a trvalo to. A na Blízkém východě, a bavíme se tady o Ukrajině, žijeme v době, kdy se každý den dějí její křivdy. Tam není žádných 10, 20, 30, 40, 50 let nějaká přestávka, kde by to ty společnosti mohly začít nějak zpracovávat. Takže to mě jako nenaplňuje úplně optimismem.